Dobrý den. Dobrý den. Vítáme vás asi u 154. hledání 5 pozic na mapě pomocí webové aplikace Kde to sakra. Jdeme hrát. Přiznám, že jsme předtím nehráli. Morava? Na východ od Brna. Je to takový útulný, nezdá se ti? Je to moc pěkný, no. To vesnička jak zahrádka. To je totiž nějaká vesnice nad Brnem. Ten autobus nám ujede. Je tu nějak kopcovito. Ten autobus nám ujede. To si ujede, už tam není. Hele. Jsi tady viděl most, ale to je jen takový mostek. Viděl ceduly? To nebude jen zajímavý. To je jaký prodej brambor. Prodej ze dvora, mléko. Maso, máslo teda. Tady mají ty, to jsou ty z vepříků. Vepříky jsou jenom z hlíny a slámy. Vypalovaný na slunci. Sušen teda. No, když máte dobrou omítku, tak to drží. Když vám do toho začne zatejkat, tak se vám dům rozteče. Tak je ekologicky a máte tam prostě vrstvu ornice. Je to tak. Je to levný řešení, dělávalo se to, no. Cetechovice. Je to tu takový zvlněný, co? Je, no. Tam je nějaký kaple, kostel. Vidím. To je hezký. Jsme se zasekli. To tu dlouho nebylo. No, to je z toho varpu. To držíš? Jo. To je pěkný. Oh, ne, nebyli jsme tu už. Nevím, barokní kostely. Já mám totiž pocit, že jsme tady byli a že jsme právě říkali, že je to moc pěkný. A tady bude odbočka nahoru. Vůbec nevím, kde to je. Na plochu. Na plochu. Windows. Na plochu. Ale tady jsme to probili. Protože už jsme to komentovali. No, je nám to jedno, protože si to pamatuju. Jedeme na výlet. Je tu pěkně. Roštín. To byly nějaký rošťáci. Rošťáci to byli. Roštín, no. Sokolovna Roštín. To je skvělý. Roštín. My to byli rošťáci, nebo to všichni žijou v Roští. Na prodej. Na Moravě pochybuju. Co to je? To je takový... Devadesátky. Takový... To je hrozně zvláštní. Oni tam z těch okýnek nahoře měli plastový malý okýnka. To je takový, každý má svoji sípku. Jo, jo, osvětlení nohou. Pokud to udělali obyčky. Sportovní bio... Cože je to? Bioenergetické centrum. Takže tam dělají plyn z toho, jak krávy. Ale říkají tomu sexy bioenergetické centrum. To vidím totiž něco modrýho. Jsou to cedule? Ne. Ne. Jsou to vrata. Jako kontejner. Zpátky na hlavní. Ne, to už mám moc na hlavní. Tak. Casting. Bohnout. Co to tam je? Břez. Březolupy. Zdounky. Březolupy, fakt že jo. Zdounky. To je kousek zdounky. Roštín, o mládež. Všechny děti čumí do mobilu. Kůr. To vůbec netuším, ale to je pěkný dům. To jo, to je pěkný dům. Můžeme se jen tak jako podívat. Mám pořád pocit, že je to někde tady. Roštín. Nebo z domky. Co byla ta první? Domky, no. Cetechovice. Tak asi takhle nic. Náhodou. Ještě uzlí na tom může být pak. Tam je to taky trochu. Kdyby to mít nějaký cedule. Nezdobil bych se na nich. Na ně. Je tady benzínku úplně přímo ve městě. To není úplně podle mě bezpečné. To je bezobslužné. No jo, hustý. No spíš samoobslužná si chtěla říct, ne? Tak jako, jo, 432, to možná bude u toho zlína. Tak to hlídnem. 432.
490. 432. Tady vidíš. Z Lobice. Kročuj. Z Dounky. Z Donky, ty tam byly, no. Roštín. Roštín. My jsme teďko v Roštíně, ne? Ještě pořád. Podle mě asi... Jo, jsme. Jo. Tam byla ta benzínka. Fakt tam no, je. No, tady je benzínka. A co tam oni píšou? Že jsem obslužná? Kop. Je to přímo od kopu, jo. To je hustý. Zajímavé. Tak. Tak Roštín. To bylo trošku delší první kolo. No jo, no. 2002, jo, ne obyvatel. 185 jenom. Jenom? Taký divný. Mají tam benzínku. Ne, to jo, jsou to ty byly Cetechovice. Cetechovice. Hm. O, pěkná, tyjo, to je pěkná strula. To no. Pán tam staví betonový plot. Krásný, tak to už to tady tak hezky nebude, no. Tohle byl normální plot. On tam stavěl beton na takovej, na ten, na kompost. Jo, jo. Což jako na to mi to přijde docela vhodný. To je rychlý řešení. Teď ten si nepřijmul značky. To je zase nějaký napůl moravský. To je moravský, ani ne napůl, ale to je prostě moravský. Tady není žádný centrum pořádný. Touhá vesnice. O. Hlavní do pravých úhlů. Co pak to je? Těžko říct. Podle mě je to kotva, nebo samostřílová kotva. Aspoň to drží čáru. Jo, jo. Není nic horšího, než když zbourají takovejhle dům v řadě a postaví tam bungalo. To ještě tam to bylo dobrý. Tam bylo, bylo tam něco? No, nebo tohle. Heroltice. Heroltice. To nevíme. Co to je tam na té ceduli? Zase jsem se nevšimnul, která je hlavní teda. Rovně prostě. Tamhle byla hnědá cedule. Ještě o jeden poskoč. Obecní úřad. Byl potřeba trošku opravit, ale je pěkný. Kulturní dům, mají tam název obce? Nemají. No. Mají tam znak. Na násiči. Hmm. Fotky hasičů. Z čeho to asi je? Že by to bylo ze strusky? No, hlavně bych se tomu nedivila. Trošku záření. Radonu. A zdraví. Krátkodobě rozhodně. Ale Jižní Morava. To je velká. To. Tady ta je hlavní. Kudy pa my pojedem? Řekl plzeňský tady na Moravě. To by mohl být takovej betl, ne? Vyškov. Vyškov. Jenom 4 kilometry? Aha. Jo. U 47, to je tady. Hoštice, Heroltice. Jo, takže to byla místní část. Jo. Vyškov, Vyškov. Rozzvonice. Roštěnice, to je ono? Není? Heroltice? Heroltice potřebujeme. Pazderna. Ne, Pazderna. Pazdrác, Pazderna, Hoštice. Tady je všechno s pomlčkou. Hoštice, Heroltice. Příměstské Prusy. Tady. Příměstské. Tak my jsme tady. Tady je to divný. Taková řada domů, jo, tady je. Co to musím podívat? Je? Tak. Hoštice, Heroltice. Hele, mají tam to berana s křížem v hlavě. Mm-hmm. No je to heroická. Dobře. Heroická. Hele, to bude někde u nás. Jsme doma, jsme doma. To bude někde v Sudetech. No jo. Tak je to úplně jiný, ne? Jak je tady omlácený kostel, ne? Všechno je takový uslintaný. Smutný, vymírající, no. To je přesně náš kraj. Barokní, pěkný. Každopádně, hele, ta zvonice. Tady už někdo byl. Márnice. Dušan tady byl možná. To je pěkný. A my jsme komentovali právě to, tu zvonici. Tohle už ne. To byla ale spíš márnice. Teďka by mě ale zajímalo, kudy je hlavní. To jo. Jsme to tady obkroužili. Přetočili. Tady jezdí autobus. Ty jo, tady je to pěkný. To jo, no. Hele, tadyhle ten domek.
Papír, plasty. Něco víc na kontejnerech není? To se nám povedlo jenom jedno. Vypadá to. Je to tam prostě ještě obřím písmem, ne? O, to je taky pěkný dům. No, tohle je hezký statek. Tady to nějak nestačilo zničit tu vesnici. Asi je to taková díra, že jsem nedoběhl to. Co je ale hlavní to? Já myslím, že to po čem jedem. Jo, už jsem to viděl. Jdeme tady. Tady už je konec obce. Rovná. A to není ta rovná. Není. Ne. To je čistá. Ne. Obec. Obec rovná. Jezdí tu ikom? Zajímavý. To je ikom? Takže to bude možná Vysočina. Jo? Tímto se omlouváme Vysočině, pokud je to na Vysočině. I když ona i část... I když jo? Říká se... To se neříká tý rakouský, nebo říká se tý rakouský hranici Sudety? Říká, ne? Jo, tam taky Slavonice byly třeba. A ty jsou ještě jeho český kraj teda. My to takový. Fakt. No, jsme se tomu divili, když jsme tam byli. To mu se zdivil ty. Říká hřebník, já vůbec nic takový, informace si takovou nepamatuju. Hořebník. A ulice? Vítovice. Hořebník. To je. Domky pěkný. No tak pěkný nebylo, ale dejme tomu. Dva patnáct. Ale to jo. Tak hrad. To ano. Pardon, dneska je to celý kolo takový architektonický. U silnice 129. To je obraz. No a takovýhle malý potok určitě, je dvakrát zaprší a je z toho řeka. No, tady už někdo z nás byl. Chci kousek Já si myslím, že i Dušan. To je pořád to samé. Protože jsme už komentovali ten most. Jo, tady Dušan už byl tak čtyřikrát. A dvakrát, jo, určitě. No jo, ale nevím, tady někde byly, ty jo, hele, ta fara. Tam to asi nebude fara, možná jo. Tamhle jsou cedule. No a takhle to ještě zatáčí, že jo. Ptení? Humpolec, ale. Humpolec. Ještě zacouvej. 129, tak jsem říkal správně. Hele, najdeme u Humpolce 129. A budeme u hřebníku. Humpolec. Teď ho nevidím. Nevím, Hliník se odstěhoval do Humpolce. Kde tady je? No. Cože? Tak to my nejsme vůbec jako... 129. No, teď na ní seš? Jo, vidím. Hořebník hledáme. No, tady. No, vidíš, tak to vůbec nebylo pohraničí, tak to jsme trošku sesekli. To jo, no. Pardon. Nějaký vnitřní sudet, no, to tady je to evidentně na Vysočině. Silniční most, tak se to pokusíme tady dát ke kostelu dojet. No to nemusíš, to stačí tady. Já se tam se podívat. Takže Dušan tam nikdy nezajel. To nezajel, no. No to jsou velký baráky, to vidíš jo, to. Hele. Jeden větší než druhý. Tady teda moderní vstupka, tak moderní. Ten je krásný. To jo, ale i ta škola. Tam na druhé straně, to jo. On je hrozně jednoduchý, ale... To byl Jan Amos? Nevím. Nějaký Pepík svatý. Ne, to je... To je Nepomucký a tohle nevím, co je. Má na hlavě trůhelník. To je nějaký... To bude matematik. Sci-fi svatý. No, to je taky krásná budoucí sardovou střechu. Hele, tady počkej, tak se podívej, kdo to je. Nejsvětější trojice. Jo, to je jako v Touškově. Takže no. Mají trůhelník, tak je to trojice. Rovná. Už mají ale takovou tu svatozář. Rovná, tak to Dušan určitě už věděl. Jo, jo. Tak zdravíme, zdravíme Dušana. Odkaz na jeho kanál naleznete v popisku videa. Jako již tradičně. Tak. O, tady jsem chtěl říct, že to vypadá skoro jako u nás, ale zdržíme se. Teda, hele, ta sípka. Pěkný. Tady mají na konci nějaký štukatelskou výzdobu. To je totiž zajímavá kategorie lidové architektury. K tomu štukatelství se došlo někdy v polovině 19. století. A to byl takový vrchol venkovského života. Rozumějte štuky, prostě ozdoby na fasádě. Tak. A samozřejmě od 20. století to všechno mizí. A zbylo jenom pár, dostala pár maličkostí, které se nachází v pár vesnicích v Čechách. Drahov. Mně se nelíbí ta silnice, já se možná ještě vrátím. Se vrátím. A většinou to dělali místní mistři. To je taky zajímavý, že
Vždycky bylo tak každý zedník a zednický mistr, nějaký jako stavitel, co navrhoval, jak vypadají domy. No hlavně každá vesnice měla svého takovýhleho... No a oni to potom měli jako třeba na 10 vesnic byli. Takže třeba se to pozná podle toho, že některý neuměli dělat moc krovy, některý neuměli dělat moc pece a podle těch jejich chyb nebo dokonalostí se potom pozná, kde všude... Hele, to je kovárna. Hamr a val. To je hustý. To je dochovaná kovárna i s vratama. To je hustý. Pěkný. No jo, to je obecní budova. Proto potom taky spousta těch baráků v těch vesnicích a v okolí vypadá stejně. Protože tohle prostě... Mimochodem taky unikát, protože většinou jsou to obecní budovy bez pozemku, tak byly buď zbouraný, a nebo výrazně přestavěný třeba na sámošku. Aby se dochovala takhle, to moc nebývá. Dneska je to opravdu historicko. A je žlutý fasády. Pěkný, pěkný. To je tak šikmá strula. Jak spadla. To je architektury. Tak dost. Vím, že my dva si to dneska užíváme, ale myslím si, že dělali jsme už tolik. Drahov. No. Tak jedeme z Drahova někam. Jedeme furt v levém pruhu. Jsme piráti silnic. Ten les se mi moc, jakože... To určitě nebude vojenský újezd. Ne, určitě ne. Rybník? Ne, křižovatka cest. To, tady je. To je nějaký místní spolek chatařů, ne? To vede do celého světa. Tady je světové rozvodí všech silnic. Rozsilnicí teda. Křižovatka, dobře. Já ještě tady nevykáceli, ale... Jsou ty břízy. To je všechno možné. Nejen břízy. Blížíme se k nějaké obci. Nevypadá moc velce. Je to jenom odbočka. Pak se jmenuje. Což je to komet. Dra. Vřesná. Jo, to je jako ještě k tomu. Draho. To má co daleko. Teda ale je to tady úplně na konci světa. Co si myslel, že to boží muka, on je to sloup. Elektrický vedení, a křižovatka. Pleše. Jindřichův Hradec. Kardašova řečice. Zajímavé. Pamatuješ, jak se to jmenovalo? Drahov. Tak přes Kardašovu řečici jezdím do... Jezdím do Jihlavy. Mních. Ten nedávno hledal Dušan. Hele, Pleše. Pleše jsou tři. Doňov. Teda tady toho je, hele, Drahov. Drahov. Tady je ta Vřesná. Je Vřesná. No a my jsme na té křižovatce. Dobře. Tak to jo, teď už to tak vypadá. Hele, ten zelený trůhelníček, to nějak zapomněli. Draho. Draho. Aha, ještě 151 dokolo. Obyvatel. Dneska se nám to protáhne. Ale někdy je to hrozný utrpení. A má to 17 minut. Počkej, otoč se ještě. Řeznictví. Tak si myslím, že měl se otočit všude nejdřív. Hakalík. Tamhle jsou mě cedule. Hodonín. Bratislava. Bratislava. 424 jsme silnice. Kostlice, dokonce křihovat. Počkej, že ta Bratislava? No, očividně. Jsme kde u hranic. Dobře, no. U Hodonína. Není na tom koncumu něco? Mikulov. Mikulov. Cože? Jo, Mikulov, to je jako, že... Nebudeme přímo v Mikulově. My jsme Lan... Lanžhot? Lanžhoř? Lanž... Lančkot. Asi. Hele, tady jsou ještě taky nějaký cedule, vinařství. To nepřečtem. Večerka potraviny. Kostel. Tak víc zátiší s tím svatým u kostela. No, my víme přibližně, kde jsme. To nechcem, to nepotřebujeme. Hodonín. Tak...
potraviny, večerka, smíšené zboží, ovoce, zelenina, zmrzlina, všechno tady mají. No jasně. Jdeme tudy. Teď jsem viděl sedule zase. Bratislava, 400, Břeclav. Hodohelek už možná dáme, to je totiž... Hele, dole, hele, není to Lanžhot? Je to možný, Hrodní Břeclav, Lanžhot. Se koukneme, jak to vypadá kostel. Vypadá to tak, jako jak jsme byli. Tady to je to rozšíření tý potraviny, ovoce, zelenina. Je tady to muzeum? Na druhé straně. Muzeum. Jo. Tak. Takhle to bude docela v pohodě. Tak jo. Lanžhot. Přímo v Lanžhotě jsme. Co tam je? To jsou tři oříšky, tři popelčiny oříšky. To vypadá jako žaludy. No, to je skoro to samý. Tak jo, děkujeme, jste se dívali. Bylo to teda dlouhý, pardon. Ale tak, zajímavý lokace aspoň. Tak, naschle.